No, já jsem teďka u buchtelu, malej vrbce, u Haničky, buchtelověta je nalevo a její dcerečka Hanička Michalková je napravo. A tak pracuju tady na různých výrobkoch, tady jsou růžky horňácké, pěkné, a tady jsou nějací ptáčci. Haničko, ty bys to mohla moderovat už, já tě poprosím, Ani. Tak teďka se díváme. Se díváme na zvonečky. Na zvonečky. To jsou tak asi 2 roky staré výrobky, ale na tom e-shopu jsou až teda letos. Pak no, tam máme andělíčky, tak to je standard na Vánoce, to je potřeba na každém stromečku. A teď, jak jsou moderní, takové ty tradiční spíš, tak lidi si to spíš teďka objednávají. Takže to dělá teďka i mamka. A pak tu máme úplně novinku a to jsou tady ty panenky. To jsou ty panenky, Aničko. Říkáme jim baculky, já jsem chtěla tlouštíci, ale to bylo zavrženo. Takže máme baculky. No a můžeš mě teda už začát vykládat tomu e-shopu. Jak to vzniklo díky té koroně? Nebo jak e-shop to bylo naplánovaný už dávno, chtěli jsme dávno udělat, ale díky tomu vlastně, že všechny jarmarky skončily, nic kde se nemůže prodávat, o výrobky je samozřejmě zájem, tak ségra, vlastně Barča, s jejím přítelem došli s tím, že by ten e-shop udělali už teďka, ať se vlastně prodává, takže někdy v březnu, v dubnu, začali na tom pracovat a pracuje se vlastně na tom neustále, protože pořád se přidávají různé nové výrobky, nové vzory a už ta ten e-shop funguje vlastně od toho dubna, no, takže. A lidi už se na to celkem i naučili, že už píšou, že jsou rádi, že to na tom e-shopu je, takže objednávají s tam. Ale jako ty jarmaky samozřejmě mají svoji, vlastně to svoje kouzlo, takže. Takže tak. Takže celá rodina je zapojená, i tatínek. No, taťka ten vlastně ten e-shop spravuje, ten je takový hlavní. Nechci říct ajťák přesto, ale ten dělá takovou tu stránku, co se objednává, co kam má dojít. Ségra ta přidává výrobky a Ondra ten dělá takovou tu, nevím, jak se říká, doména, jakože aby to všechno na tom e-shopu fungovalo tak, jak má. No. A my tady jenom známku otročíme a děláme. Takže situaci koronaviru nakonec zvládáte, že? No tak zvládáme. No je prý aj zájem. Tak zájem je, ale i ty jarmaky jsou přece jako lepší, no, že tam jako. No a že prý do Japonska se něco dostalo z Horňácka tady, no, Ani? 14 dní zpátky jsme posílali, protože tento týden tam byl nějaký český festival nebo něco takového. Dny české kultury. A paní právě, co si od nás každý rok brává, tak letos nemohla kvůli koronaviru přijet, tak jsme jí posílali ty výrobky poštou, nějakou zásilkovnou to bylo, že? No, slyšel jsem také takový pěkný příběh o České poště a no, jak to bylo? Ne, posílali jsme ten balíček, kdy taťka posílal ten balíček ve středu, ten posílal do Brna, ten došel za týden na to ve středu a já jsem ve čtvrtek odpoledne posílala do Japonska a ten přišel do Osaky v pondělí, takže máme. Propagace České pošty. Ale my jsme rádi, že Česká pošta funguje. Zase tady si myslím, že nemůžeme stěžovat na Českou poštu. Tady balíky ti vyzvednou i u domu, takže nemáme problém s Českou poštou. No a Haničko, a teďka to nejdůležitější, ty stránky najde? To je www.rucnitkani.net. Tak objednávajte, protože Vánoce se blíží a zatím teda stíháme plnit objednávky, tak je to dobré. No a tyto růžky? Nabízáte teďka, to je také aktuální. No, tak to je druhá koronavirová vlna, takže roušky zase jsou potřeba, tak jsme vymysleli i nový vzor. Nebo nový vzor, jakože nové tvary, že skládané už asi má každý od nás, nebo každý, kdo je chtěl, tak teď jsme vymysleli takové, když náhubky, zobáčky, nevím, jak to popsat. To je nějaký, no, krásný styl. Takže budete posílat zase, vy jste byli první, co jste posílali do nemocnice v Poroněně, Hani, že? To bylo v té první vlně. A teďka máte také něco nachystané? Teďka asi taky bychom tam něco mohli nachystat, že? Máme tam ještě nějaké ty, určitě nějaké reklamy mi tam pošleme. Oni teďka sice asi mohou spíš ty respirátory a ty klasické roušky, ale spíš takové reklamní, že na ně myslíme takovou jako pozornost. Tak děvčata, já vám děkuju a praju vám hodně zákazníků. Děkujeme.